Ahoj, já vás zdravím u dalšího rozbalování, tentokrát tady mám Glancebox a jak můžete vidět, je to adventní svěží vánek novinek, takže jsem na ně zvědavá. Tentokrát je tam nějak méně produktů, bych řekla, ale jsou takové větší a myslím si, že stojí za to. Jako vždy na mě vykukují nějaké letáčky, tady nějaká knížečka od Dermakolo, vypadá to něco jako seznam všech produktů, koukám něco od Sava a taky tam bude něco od DAF. No takže letáčky si prohlídnu potom, dáme je stranou a jdeme se podívat na samotný obsah Brand Newsboxu. Hned jako první na mě vykukuje Dermacol SOS Repair, je to tedy krém na ruce, regenerační krém na ruce s pantenolem a s ureou. Po YouTube byl docela chválený, takže jsem na něj zvědavá. Za 75 ml zaplatíme 89 korun a určitě ho seženete v každé drogerii. Dále tu máme pervol na černé prádlo, mě bohužel vytek, takže ho dám rovnou stranou a za 1 litr zaplatíme 119 korun. Od Domestosu tu máme Power 5 Megapack, jsou to vlastně tady ty tuhé WC bloky, je to tady Megapack balení 3 kusy, stojí to 119 korun a za mě se to určitě bude hodit a voní to docela silně citronově, provonilo to celý boxík. Dále tahám mýdlo od Radoxu, jsou tam výtažky z tymiánu a nabízí tedy mýdlo svěžest a hygienickou čistotu. Takže mýdlo se určitě bude hodit a za 250 ml zaplatíme 54 korun. Jinak musím pochválit tu světlounce modrou barvu, ta se mi moc líbí, uvidíme, jaké bude na ruce. Dále tahám něco od DAF Derma Spa Kašmír Comfort. Je to tedy tělové mléko na extrémně vysušenou pokožku, takže jsem zvědavá, jaké bude, i když víte, že já s tím mazáním jsem docela jako na štíru a moc ty krémy nepoužívám, maximálně tak v létě a u moře. A cena za 200 ml je 169 korun a je to tedy tohle z toho balení. A poslední je tu Savo na nádobí, je to tedy klasický mycí přípravek na nádobí. Musím říct, že to hezky voní, dělá se ve třech variantách. A akorát se mi nelíbí to tedy velké balení litrové, protože se mi to vždycky špatně drží, takže si to budu muset přelít, ale tak s tím už jsem zvykla prostě u jakýchkoliv mycích přípravků. Takže já jsem s tímhle s tím boxíkem docela dost spokojená, všechny výrobky určitě využiju a v komentářích mi dejte vidět, jestli byste tyto výrobky třeba využili vy a jestli by se vám boxík líbil. Já vám děkuju za pozornost a uvidíme se zase příště. Ahoj!